Náš oponent je NDR. Tak. Ten jejich support je nějak moc dobrý. To budu muset step upnout tuhle tu hru. To byl support day v tuhle tu hru minulé. 34 000 damage, můj top lane a mid lane. Absolutně neexistující, non-existent, neměli impact. Musel jsem to vzít na sebe, na starý kolena. Jsem to musel potát. Doufám, že to step upnout, protože jako jinak to nevidím na výhru. Jsi si jistý s tím Aphelios'em, jo, Máro? Takový Ezreal'ek je přece jenom trošku broken. No to se zbláznil, ne? Aphelios je nejvíc upíčem v historii LoLka. A do prdele, a je to v prdeli. A kurva, aha, FF. Minulou hru jsem to step upnul na úroveň boha a potahal jsem tu hru, ale dámy a pánové, teď to tak nevidím, Sena je v banu. Sakra. Bude to muset step upnout někdo jiný. Nemáme champul, ještě zabanu Aphelios'a, můžeme dávat FF, by the way. No a teďka piknou Malphite, Volibear, Zed. Snapy nechci jít mástra? Tebe to může být úplně jedno, tak si pikni Yumi, ne? Ne, já si piknu něco, co bude roubovat nějakého barda a nechám ho chcípnout, Máru. Bude vrát Yumi na minu, no to bude paráda. Ne, měl jsem si treše, ty, já bych chtěl dělat další hru. Treše ne, ty vole, ne. Treše ne, ty vole. Dobře, další hru hraješ treše. To budu flyovat opačným způsobem, ty vole. Opačným způsobem. No vy, rozumíte moji kmenový řeči, prostě na druhou stranu, vole. My hrajeme Caitlyn? Jungly? Na midu. Okay. Nice. Na midu. Servery counterpick do toho velkost, asi myslím. Check out range. Rád bych stavil první rapid fire counter. Já vůbec nevím, jako, jak to funguje ta hra. Nebo to tak já tomu nerozumím. Já se musím rychle podívat na spotlight. Aha, nebo já nevím. Spotlight. Ale ticho. Stůjte tady. Ticho, ať nás neslyší. Pozor. Oni tam budou někde toho, pičo. Ale my to tady kontrolujeme, vole. Hele, počkej, až budete tady, tak já hodím vardu, jo? Hele, co? Nebudu lhát. Mám to, nevyhrajem! Haška, mlad ho. Dobrý, nemám půl dal. Pomalu. 4. Oni se bojí. Na to nebudou čekat. Oni se bojí. 1, let's go. To je bůh! Ale proč mi bere taky další? Za šest? Hej, co tady ten týpek? Běžím. Já ho flashnu. No, já jsem to neflashnul, já jsem líný. Bam! Ale když jsme tady, co ten deadbuff? Já to tak 5 vteřin? No, už na to serem. Ten deadbuff? Ne. Já ti to trochu lišnu, ale. Já to lišnu. Tak mi to rovnou potankuj. Pomoc? Hej, co tady děláte, Pike? Celkem jako illegal gameplay od našeho Pike. Počkej, zabijte ho ale. Ale do prdela. Hej. Flash je mě. Nemá flash. Já tam hodil rovnou skvrnu. Dej mu, počkej, já mám red buff, já ho ubej říkat taku. Pojď. Q za 3, to se nemusím. To je AD hráč, vole. Zatím jenom tak 4 vily nebo tu. Prst. Jo, to ne, to tak vidíš. Ale snapy ho napoč, nechceš ho genknout? Jo. Já už běžím. Tak auto nemá taky flash, prostě znervozníme ho. Nice. A co je tahle vlna na medu, ty vole? Perfektní na roam. Taky roam na bot. Fajtiče. Hej, Aleši, dělej něco. Ale vydrž, má aftershock, musím vydržet. Okej, Leona. No, má to jumpera. Píče, ten prediknul, vole. Dobře, tady může být Graves, jo? Tam je bereš červenou. On to tady nabejtil, ježiš, já dostávám creep block. Jo, Graves zádek. Jak ty ještě mám flash, vole? Drej. Tam Gucci. Evim, zase mi dáš na minu, která ještě nemá flash. Já bych vám chtěl oznámit, že to nevíde, ale... Vyjde. Děkujeme za názor. Musíš tankovat, ale. No to chcípnu, ale jdu tam. Graves topside. Mám takhle ho skoro. Běžím. Jestli BAM! Já mám ty vole stun. Ignite. Utíkám už do piči. To vychází. Špatný, až to vyjde. Máro. Grace už tam bude. Já jsem dead. Čus Máro. Počkej. Yes, word, je to tam. Je to doma. No. Oh. Let's go! Umře. Umře. Ty piče, Sunford je broken, vole. Já jdu. Tak jo, já dělám, že dostávám. A ty podle mě dostáváš. Ty nejdeš! To je žid! Každý za sebe. Report! No, jestli dostanu dive na týhle vlně, tak jdu after, by the way. Co ty dostaneš, no ty vole. Ty vole, podle to mě ti chyběl ten flash.
Ty vole, co tam děláš, Máro? Vychází. Okej, do piči. Gangbot. Kde je ten jungler? Já to vole, to? Beru modro buffy, že? Kde je ten midlaner? Kde mám TP od běžím, topaře, běžím. Vole? Ale já nemám TP, prostě ne. Mám flashback do starého statusu teď. Go. Neříkej dva. Ale oni to nabejtili. Kurva. Já mám shurikeny. Nevidím. Čekám na účku, ale nemám cooldown. Ale koukám se na ten botlane, koukám se na ten botlane. Co tam dělá ten naš Aphelios? Abys mohl pushnout a... No, nebo rovnou jít. Já nebudu pushovat ani tolik. Okej, no tak prostě všechno dojde. Pojďte, Joši, pojďte. No, vedle. Ale to je v pohodičce, neboj. Čekaj, to je jenom midas, no. Co můžeš dělat? Jdi, test. Vole, support je tak broken. 2-2-6, vidíš to, prostě absolutní supportiv. Ale ještě vidí mě na pinkvarce, je to v prdeli. Já ji zabiju tu ještě, dobrý, no, tak ji zabijte jenom. Hele, hele, velkost, půjdete na velkoze? Běžím, o 3 vteřiny. Hej, kluci, vy to nějak tryhardíte, ne? Calm down. Capek neví. Já jsem tady na svým Dešaj ostrově. Já utíkám. Capek ví. Jdi sám za sebe, no. Ale do prdele. Dáry už má disconnect. Ale já jim beru bazy, jo. Neber. To je vipo, ne, ten Darius. Jo, ten má disco, ne? Prostě lepší tento paš, no. Fate, humanoid je Čech. Maro, jsi Čech? Nejsem. Beru krabíčky, oh, priority. Shuriken Red Gun, jasně, broken. What the fuck, kurá, kapa dílko. Nevím, co jsem udělal do píči. A žiju. A ale do prdela. Jejda. Ty vole, já nemám ult každých 10 vteřin. Go. Ty můžeš prosím ultit Alešu? Nevím, Aleš prostě nechce ultit. Hádí to ale. Aleš to byl bilý, ne? A Aleš prostě nechce ultit. Chci se rád dělat, no. Nemám ho. Ale já jsem v prdeli! Blok! Nechte ho umřít, je to support. Čup. Mára to hraje na makro. Aleši, můžeš začít shotcallovat? Já to tady jdu... Oh shit. Mám stun, go. To nevyhraje. To nevypadá dobře. Ale vyhraje. Leo, tam nemá ulti. Ale pojď, máš větší damage. Je ten damage. Na co kupu zeke? Já fakt nevím, co mám dělat, ale Alešu. Já to jestli mi někdo neřekne, co mám dělat, tak jdu prostě videem. Nemůžete nechat dědouška odpočinout chvilinku. Jdu prostě už, nazdar. Dobrý, okej, šéfe. No a jsi mrtvej, Máro, vole. Já nevím, ale useless, role. Já vyšlo to. Ale co to je, já se schovám za roka. Ty vole, Ejdi, Koukej. Support nemluví. Koukej. Idri, ultni aječkem back, použij ulti, no. Yes, nice. Tady je ten předkou. Jdem, ale! Ale... Enemy AD je prostě ale nemůžete fightit beze mě, ty vole. Ty nefightíš s náma, vole. Jdem na Barona. Týme Baron, máme Aphelios'e, good weapons. Týme... Tak jak good weapons, no. Mám milion shurikenů s tou sniperkou. Čeho? Ale co děláš, vole, dej tam tu retu! Bro. A teďka hraj se sniperkou. No, myslím, takhle. Že to ví, ale nejsem. Ono mi to dává shurikeny. Jo, teď tam dej znova, vole, ale. Finish. Nemáme junglera. Je to finish od nás. Zatím to finishujte. A já jsem dead. Tebe tam... Týme, já jsem tam zabil. Nevím, co tady děláme. Jdem to bejtíme. Nechceme raději pomoct tím drakem, nebo už? Ne, nechceme. Okay. Nechceme, to zvládne. To respektuju. To respektuju, ty vole. Bacha. Pomoc. Ale enemy jungler je prostě v kuzu. Mám Rku? Jsem tu. Ale tu hukovat nebudu. Tak teď už jo, ale. No. Kill. Máro, dělej něco. To nedává damage, ty vole. Tak ale what? Máro, kde je damage, vole? Nevím, já nevím. Pozor, minion. Jste ready? Jsem ready. Nesměl. Go. Nice, to je guys, help! Kajt.
Výborně, výborně. Já to nějak vymyslím. Ale ještě tady samé Riaška flešla. Vole, jste se posrali. Jdu pro klobouček. Jdem na barona, já to zakoluju. První, jdeme na midline, je 1-4. Topside vize, ok, objective. 1-4. Na midline, 1-4, no. Jo. Pak krásně vize. Hide and seek. Zabijem všechnu vizi. Pak se tam schováme. Mám taky jeden kol, no, takový. Co tam děláš, 3D? Ale tak děláme něco, nebo jak? Na barona, nikdo mě neposlouchá. Prostě staří, vole, starší na kolu je barona, měli bys měl poslechnout, ke starší musíš mít respekt. Oj? Já jsem takhle, a. Ale baron! Tohle je horší než NALCS, vole, musel to step upnout. Stál jsem vám. No, našli jsme, ale mrtvej, no, on to goustí, ale. Ale Dan, jde mu zachraňit prdel. Čene. Mám ho. Ah, ale kde je ten Nautilus? Co tady je. Ty bílek, ty vole. To byl takovej outplay a můj support mě ignoruje, radši řekne, že je mrtvej. Nice, nice. Oh, nice, MVP. Na 500 jako KDA player, ne? 7-0-19. Ty vole, když jste jim vzadu dávám spell shield. Tahle hra ale actually byla close, jako Aleši, už bys měl stavnout konečně. Ona ještě mě vybanovali, kámo, jsem nemohl nít. Jsou tři hry, nebo kolik toho je, ty vole? Tři asi, no. No, to ještě jedna. A dostaneme z toho něco, nebo ne? Já nevím. To fakt nevím. Jo, pok, no tak to je v hajzlu.